Ten celý stream, ale když tě vidí, tak zblízka, ty víš, jo. Niky, co nám na to řekneš? Niky, podívej se na mě, prosím tě. Mlče ti zlato, podívej se na mě. Já tě nefotím. Prosím. Fakt tě nefotí. Já tě nefotím. Já se na to jenom svítím. Mlče, to je špatný. Já se na to jenom svítím. Osob nahadrý, to je špatný. Hej, kluci, kdo tady ještě pije? Já dopijím. Ty píťo. Hej, ty máš monokly jak svině na tým videu, vole. Hej, to bude nedostatek spánku. Hej, jdi toho, řekni nám na to něco. Ty vole. No, co? Počkej. Jsi sám, vole. Hej, kámo, svíš mi dlouho do toho obličeje, já tě zabiju. Tak to by krásný záběr. Kámo, hochu, ale mohla bys to vypnout. Hej, to je slipý, slepý surikat. Surikata! Co? Slepá surikata, ty pičo. Ty taky nic nevidím, vole, kámeš. Jo, slepá surikata! Ty pičo. Pane bože. Hej, dáme si ještě pivo nebo co, vole. Hej, máme jiné. To nemusím. Hej, chlapi, já už tady půl hodiny sedím bez ničeho. Já se tady... akorát se s váma bavím, vole. Ne, jdem si pro pivo. Nesmí za mě, vole. Jdem na toho panáka. Jdem, vole, jdem si pro pivo. Co bys chtěl? Jo, kde mám psa? Pejsek spinka, tak... Hej! Tak já vás vypnu. Ty jsem měl křít.